Začátek jenom krátce připomenu definici neinerciální stažné soustavy. Je to taková soustava, ve které neplatí první Newtonův pohybový zákon, tedy zákon setrvačnosti. Neinerciální soustava se pohybuje nerovnoměrným pohybem vůči inerciální soustavě. No a my si popíšeme, jednoduchou situaci jeden děj z pohledu dvou pozorovatelů. Jeden pozorovatel bude v inerciální soustavě a druhý v soustavě neinerciální. Budeme mít vagón, který se bude z nádraží rozjíždět se zrychlením A. Nádraží je klidová soustava, tedy inerciální, a jeden pozorovatel bude stát na nádraží. Tento pozorovatel bude pozorovat kuličku, která je umístěna na dokonale hladké podlaze vagónu, a uvidí, že kulička, na kterou nepůsobí třecí síla podlahy toho vagónu, zůstává vůči nádraží v klidu až do momentu, kdy zadní stěna vagónu přijede k té kuličce, opřese o ní a začne na ní působit silou. V tu chvíli se kulička dá do pohybu se stejným zrychlením, s jakým se pohybuje vagón. Z hlediska prvního Newtonova zákona je vše v pořádku. Kulička vůči nádraží setrvala v klidu, dokud na ní nezačla působit silou zadní stěna toho vagónu. Stejnou situaci bude pozorovat pozorovatel, který je uvnitř vagónu. Co on uvidí? Kulička se najednou... Dá do pohybu směrem k zadní stěně toho vagónu a pozorovatel nemá jinou možnost, než prohlásit, že na kuličku zřejmě působí nějaká síla, ale žádné těleso, které by působilo silou na tu kuličku, neexistuje. Ta kulička se jakoby sama od sebe dává do pohybu směrem k zadní stěně pohybuje se se stejným zrychlením jako vagón, ale opačným směrem. Síla, kterou jako vidí pozorovatel v neinerciální soustavě, je pouze zdánlivá. Je to síla, která se nazývá setrvačná, značíme F s indexem S. A tato setrvačná síla se dá vypočítat a vypočítá se jako minus m krát a, a je zrychlení toho vagónu, a mínus před součinem je tady proto, že kulička se pohybuje s opačným zrychlením, než je zrychlení té neinerciální soustavy. V každé neinerciální soustavě, která se pohybuje nerovnoměrným pohybem, tato setrvačná síla působí. Při jakémkoliv nerovnoměrném pohybu vtažné soustavy, ve které jsme, Cítíme účinky setrvačných sil.